Představujeme vám novou funkci automatické určení výměr v programu Ceník stavebních prací. Tato funkce slouží pro zjištění a doplňování rozměrů z přiřazených výkresů pomocí myši do stavebního rozpočtu. Měřit je možné délku a plochu nebo počítat kusy. Funkci je možné vyvolat dvěma způsoby. Buď ji spustit v dialogu položky rozpočtu a naměřené hodnoty hned k položce přiřadit, nebo je možné funkci spustit z lišty programu. To je vhodné zejména při prvotním nastavení nebo při měření více rozměrů. Při prvotním otevření okna nejprve přiřadíme otevřenému rozpočtu jeden nebo více výkresů. Zadáme popis výkresu pro snadnější orientaci. Vybereme výkres uložený v počítači v grafickém formátu. Před měřením je nutné výkres kalibrovat. Zadáme známou délku z výkresu v metrech. Myší jednou klikneme na začátek rozměru. Přesuneme ji na konec rozměru a opět klikneme. Pro pohodlnější práci můžeme zobrazení výkresu zvětšit nebo zmenšit. Nyní se již dostáváme k samotnému měření. Zvolíme měření délky. Postupujeme obdobně jako při kalibraci. Označíme první bod měření, přesuneme myš a označíme další bod. Pokračujeme až do úplného změření. Měření je kdykoliv možné přerušit klávesou Escape. Pro uložení zvolíme tlačítko pro dokončení měření nebo pravé tlačítko myši. Vyplníme popis rozměru a uložíme. Dále změříme plochu. Na liště zvolíme měření plochy a opět postupujeme stejně. Označíme první bod měřené plochy, přesuneme myš a označíme další bod. Pokračujeme až do úplného změření. Pro uložení zvolíme tlačítko pro dokončení měření, tím se měřená plocha uzavře. Vyplníme popis rozměru a dokončíme. Dále označíme ve výkresu kusy. Na liště zvolíme označení kusů. Označíme první kus, přesuneme myš a označíme postupně další kusy. Dokončíme, zadáme popis a uložíme. V pravé straně jsou vidět všechny doposud naměřené rozměry a jejich hodnoty. Rozměry můžeme dodatečně přejmenovat a nastavit jim jinou barvu. Barvu můžeme měnit i během měření. Nyní máme naměřené hodnoty a vložíme je k vybraným položkám rozpočtu. Otevřeme položku, zvolíme funkci automatického určení výměr. V pravém seznamu označíme jednu nebo několik naměřených položek stejného typu. Z lišty vybereme volbu vložení označení výměry do CSP.
Výměry se přenesou k položce rozpočtu. Připojené výkresy a naměřené hodnoty se ukládají spolu s rozpočtem. Můžete se k nim tedy kdykoliv vrátit a případně provést i jejich export do Excelu. Věříme, že s touto funkcí budete spokojeni a že vám usnadní stanovení výměr pro váš rozpočet.